dneska si zahrajeme Minecraft minihry, ale bohužel jsem zjistil, teda je to asi tak napůl dobrá, napůl blbá zpráva, ale spíš to bude pro vás trošku jináčí zpráva, než jste ode mě zvyklí, že to bude jaká špatnější zpráva. A to, že vlastně není to vůbec ohledně mikrofonu ten objednává, protože mi teda přijde dneska, nebo nevím, kdy přijde, podle mě pondělí, po úterý, ale je to hlavně kvůli jedné věci. A to, že mi podařilo zprovoznit Minecraft. Ale musím to udělat tak, že jsem se odesla nalinkovat. Všechno mi tam zůstalo a tak, skin a takové podobné věci. A vlastně jediný problém, co teď akorát nastal, je vlastně ten, že ten Minecraft padá a hlásíte, jakože já nevím co, a prostě to padá. Že jako nevím, no. Opravdu, jako nevím. Padá to a já jsem si i uvolňovala nějaký místo, že jsem si teda myslel, že to není třeba kvůli místu a tak podobně. Ale ono také nebylo. Ale většinou, že se ten počítač hodně zatíží tou hrou. Dřív mi to, jak asi můžete vědět, šlo. Když se třeba podíváte na mý starý videa, tak asi víte, že mi to šlo, ale no, teď už mi to nějak nejde. A dneska bych chtěl udělat takovou jednu challenge. Vlastně je to vlastně challenge, která teď hodně jde zahraničí a víte to, zrovna tohle ono, že prostě vy si stáhnete, dáte skin, třeba dřeva, uhlí nebo něčeho a vlastně si tam zamaskujete a tím vás třeba nikdo nemůže najít. A řekl jsem si, že když je to takhle populární, takže si to zahrajeme i my a vezmu vás teda sebou, abyste se nebáli, tak a myslím si, že můžeme na to. Já si vám změním skin a vrátíme se sem, takže zatím. Pěkný, ne? A ukážu vám, že opravdu splýváme ze vším, třeba s dřevem. Opravdu si podívejte sami. Opravdu třeba tady u toho dřeva, to je úplně jedno. A koukejte na to. Opravdu si myslím, že když se takhle skročíme, tak jako málo kdo by si nás asi všimnul. Opravdu, nevím, já vám to tady ukážu ještě v té škvíře takhle. No, jako já si myslím, že v pohodě. Když to hodně jede v zahraničí, co jsem slyšel, tak jako jo, je to docela dobrý. Myslím, že tady ten skin se docela se mi líbil a dáme si teda asi Skyward Solo normálně. Nevím, já jsem to zkoušel už jednou. No, Survival Games Solo ne, Skyward Teams, Master Builder, Survival Games, nechci, Microboom, Skyward Solo, takže my chceme tohle. Hrál jsem tam na Minecraftu, na normálním originál Minecraftu, ale nějak mi to blblo. Já vám říkám, je to nějaký zbaglý, jak tady ta verze ta je dobrá. Ještě se podívám, jestli na to nejsou nějaký dobrý, lepší, jiný servery, ale podle mě jich bude miliony. Každopádně, myslím si, že takhle na začátek je to úplně dobrý. Normálně jsem takhle nemůžete, že jo? Dobrý. Takže já bych asi udělal jednu věc. OK, tak jo. Schováme se asi tady hned. Teď musíme ale rychle pro čestku. No nevím, ale já si tady asi dám nějaký ten meč. Tak jo, jdem se schovat. Já bych to my jsme normální klasický dřevo. Nevím, jestli se hodíme sem. Myslíte, že to je dobrý? Že jo. Budeme takhle. Ne, tak to je. Tě zabiju. What? Pojď sem. Nebo tě zabiju. Myslíš, že nás někdo najde? Já mám takový dojem, že nevím. Ale mikrofon objednávám, to vám opravdu nekecám, opravdu ho objednávám. Nebo takhle? Já nevím právě, co je lepší. To je jako vyšpolená prdele, jenom takhle. Chápete to?
Vypadá dost nápadně, že jo? No, to vypadá hodně nápadně. Jo, to vypadá hodně nápadně. Já si myslím, že nás ani to najde úplně. Myslím, že tamhle vidíte ho? Vidíte ho? Wow. Nevím, já se docela bojím. No, jako nevím. Slepice. On sem jde? Joj. Kurva. Lidi, já se bojím. On se nás nevšiml. What the fuck? What? Lidi, wow. Jdeme na něj. Yes! Lidi, wow. Wow. Tak to jsem nečekal. Jsem vážně nečekal. Tak ty kráso. To nevím, no. Vážně? Mi to moc se fakt nevšem, lidi, vážně? What? Tak ty kráso. Tak to bylo hodně epic. Wow. Tady to bylo hodně hustý. Lidi, no tak tohle. Já si myslím, že až se k nám asi někdo nahrabe. Možná, že se můžeme schovat tamhle u toho. Tam máme kamarád, protože to není tak moc nápadný. Ale jo, to je dobrý. Lidi, no tak tohle jsme docela hodně dobrý. What? Čekrát jsem on si nás fakt nevšimnul, chápete to? What? Jako vážně? Tak tohleto je vážně hustý. Tak takováhle náhoda, to se každý vidí, ne? Jako já bych si ho taky nevšiml, ale... Lidi, no tak ty kráso. What? Jak tohle? Oh my god. Myslíte, že já si to zabije? Pokud to nemůžeme. Nebych tady ještě... Ahoj, kamarád! Protože nás neviděl, what? Boj. My jsme je hezky v kleče. Se docela bojím. Jako hodně se bojím, jo. Jako to byla opravdu velká náhoda, že se nás třeba nikdo nevšiml. Jako vážně? Prostě, já jsem pořád nevěřím, mat. Dobře. Ale budem tomu věřit, když se to stalo, že? Jde. Ach jo, to jsem takový debil. No, nebudem to zase být hodně. Já to nebaví. Mája, asi se nás nikdo nevšiml. Mája, já bych chtěla nějaký dřevo. Ano, čekej. Hop. Krása, tak to bylo opravdu nahoda, what? Se asi bojí. Já nevím, co mám dělat, lidi. What? Já se zůstanu tady normálně. Nevím! A já bych to prošel, lidi. Já nevím. Ne, já jsem úplný trotl. Já jsem chtěl zkoušet. Dobře, ale tak to se, protože jako, dobře no. Já si myslím, že by to pro dnešek mohlo stačit, když to bylo takový krátký, ale chtěl jsem ukázat tohle. Takže čau. No. No. Tak jo, doufám, že se vám toto video líbilo, když tak dejte like, komentář, subscribe, budu za to velice rád. Nebojte, zítra nebo pozítří by měl přijít ten mikrofon, takže
bojte. A že mě nikdo nenajde, já se jdu tamhle skovat v tom baráku. Jako, myslím si, že to byla velká náhoda, jo, mám to dobrý pocit. A? Tam to vypálíme. Jo no. Takže já si myslím, že by to k tomu videu mohlo stačit. Jinak po případě dej subscribe, pokud se ti video líbilo. Nebo hlavně sdílej video mezi svými kámošema, nebo můžeš sdílet video klidně. Byl bych za to velice rád, kdybys mi dal like. A hlavně bych chtěl, abys mi dal odběr a komentář. Takže já si myslím, že bychom to tady hezky s mým skinem mohli ukončit. Protože jsme dneska, jakože já nevím, co udělali, ale bylo to epic. No. A já se tady hezky rozloučím. A u dalšího videa zdar!